Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si konečně otestujeme tu úplně nejnovější verzi blinkrů od Carry Bright od Unigultechu. Pojďme na věc. Na začátek mám pár důležitých bodů, než vyrazíme. První z nich je ten, že tato světla má aktuálně Unigultech v pár kusech skladem, takže pokud tě chcete podjíždět k Jižíškovi, tak šup sem, šup tam, makněte, ale v lednu mu přijde nová várka, takže pokud budete chtít utrácet peníze od Jižíška, můžete až v lednu. To je bod číslo jedna. Bod číslo dva, tato světla umí blikat jako blinkery, umí to i troubit velice hlasitě a intenzivně a je to vlastně všechno má svoji baterii. V balení je potom kabel, který má 4 výstupy, což je super, takže můžete nabíjet všechny blinkery zvlášť, ale ovladač, nebo všechny blinkery najednou, ale ovladač musíte nabíjet zvlášť. Co chci zdůraznit, jsou dvě věci. Za prvé, použití těchto blinkrů je spíše doplňkem k jízdě na koloběžce. Dle zákona bychom měli ukazovat směnu směru rukou. Chci to jenom připomenout. Jo, ale jak se říká, kde není žalobce, není soudce, to za prvé. A za druhé chci říct, že ty vlastně uchyty na tyto blinkry jsou řešeny takto plastově na gumičkách, takže se v tomto případě dají dát jak na tuto tyč, tak na tyč opačně. V případě tohoto multidržáku to jde ale pouze na vertikální tyč. Tak ukažme si, jak nám to bliká přes den. V tuto chvíli je venku bohužel zataženo, protože nemám úplně přístup k ovládání počasí, oni mi to zatrhli nedávno, takže jako smůla, ale takhle v šeru, nebo v šeru, takhle když je pod mrakem, tak si myslím, že to je vidět zatraceně dobře. Ukážeme si ještě funkce, tady je fajn, že vlastně nám bliká při tom blikání, kterým směrem jdeme a automaticky to bliká 30 vteřin. Když zmáčkneme vykřičník, tak nelekněte se, tak to velice intenzivně zatůtá, když to podržím, tak se zapne blikání takhle červeně, což je fajn jakožto poziční světla, že jo, abyste byli lépe vidět. Vpředu je to úplně nemlich to samé. A když to podržím ještě jednou, tak jsou to taková ta světla, zastavím u silnice a nechci být zabit. Jo, výstražná, varovná. Ale je nutné zmínit jedno takové drobné negativum, občas se stane, můžete to vidět vepředu, že to není úplně dokonale synchronizované. To tak zkrátka jednoduše je prostě bezdrátová technologie. Já tedy vypnu veškeré blikání, možná tam zapnu aspoň to poblikávání červenou a můžem vyrazit. Tady je to zledovatělý jak blázen. Tak, já se samozřejmě pokusím jezdit co nejvíce po místech, kde budu zatáčet, abyste viděli, jak to jako reálně bliká. Omluvte prosím mé vrzající kolo, stále jsem si ho nepromazal. To je tak jako typické v mém případě, že jo, že úplně zapomínám věci promazávat. Tak dám si blinker doprava. Vpředu vidím, že mi to hezky bliká. Odbočím. Vypnu blinker. A jdem! Režim sport. Mě hezky popotáhnul, jinak rád bych uvedl do záznamu, že dneska je zima jako svíňa a nedoporučuji nikomu vůbec jako lézt ven. Tak power, blinker doprava, blikám, pomož mi motore. Tak, krása. Já doufám, že to je vidět. K těm blinkrům mám ještě jednu věc, přiznám se, že vůbec nevím, jak dlouho vydrží nabité, protože já jak střídám hodně strojů, tak samozřejmě, že jo, bych si jich musel koupit 150, abych je měl na všech koloběžkách, což není úplně jako finančně jako dobrý, že jo, výhoda těch lidí, co má jenom jednu koloběžku, jestli nemusí kupovat 150 blinkrů, ale tyhle blinkry, pokud vám někde nějakou dobu samovolně leží, tak dovolím si říct, že v rámci jednoho měsíce k ním dojde, tady objíždím z kruháče, tak si dám blinkr, krása. Tak si dovolím říct, že v rámci nějakého jednoho měsíce dojde k samovolnému jako vybití těch blinkrů. Takže pokud je hodláte používat, tak je opravdu nutné je používat, jinak je budete mít vybitý a budete si je muset nabíjet. Doba nabíjení není ani dlouhá, ani krátká, protože jsem to prostě neměřil. Prostě jsem to večer píchnul na nabíječku a ráno to bylo nabité. Tady uhneme kamionu. Nechci vypřetej. Plyn, drc, trošku pomůžu plynem, tak,
Jinak z mého pohledu jsou blinkry na kolo či koloběžku vlastně jako strašně fajn příslušenství, protože ono samozřejmě je vhodné splnit ten zákonný požadavek a ukázat rukou, ale přece jenom při odbočování nebudu ukazovat rukou třeba co minutu, když stojím v nějakém odbočovacím pruhu. Zatímco ten blinkr může úplně v klidu blikat a běžet, díky čemu vy neustále tím lidem na silnici dáváte najevo, hele, já odbočuju, nestojím uprostřed křižovatky, jen tak, protože jsem se doma nudil a něco podobného. Rád bych zmínil ještě jedno velice závažné negativum, které asi není tak závažné, jak si myslím, tak dám si blinkr doleva, proti mě jede auto, krásně ho vidí, taky má blinkr, šikula a my budou dva blinkry. Ještě jedno negativum a to je zvuk, který to vydává při blikání. Ono to prostě pípá. Protože to pípá, musím říct, že to je třetí nejotravnější zvuk na světě, hnedka po mluvící tchýni a řvoucím dítěti v restauraci a fakt to jako není úplně fajn. A musím si přiznat, že si nejsem jistý, jestli to pípání jde z toho samotného klaxonu, takže pokud byste odpojili klaxon, tak samozřejmě to pípání ustane, jenže na druhou stranu pak byste přišli i o ten klaxon, což mi zase nepřijde jako fajn věc, protože si to kupujete i kvůli tomu klaxonu, předpokládám, a tím pádem takhle si to vlastně jako zrušíte kompletně, což mi přijde jako velikánská škoda. Takže tak, dám si blinkr, a špatná strana. Tady. Jsem opatrně, je na sněží, no blinkr vypnu a pokračuju tady krásně po cyklostezce ve sněhu úplně na pohodičku s blinkrama. Uí! Jako koukám, docela dobře brzdí. Tak blinkr, zase slyšíte pípání, to je teda hrozný. Můžu si ho nechat zapnutý, protože budu zase odbočovat. Ne, já půjdu na druhou stranu. Dobrý je, že když přepnete na druhou stranu, tak přestane ten první blikat a začne blikat na druhou stranu. Jinak to uchycení na těch gumičkách je docela fajn, pokud ale hodláte ty blinkry nějakým způsobem, řekněme, uchycovat jako napevno, že už si je potom nebudete chtít asi třeba jako sundavat, tak bych vám doporučil, abyste si to klidně i třeba přilepili nebo přidělali nějak trošičku více pořádně. Takhle jsem vám chtěl ukázat, jak blikají blinkry Carry Bright. To je úplně nejnovější generace. Já mám velkou radost, že Uniqlutech se snaží brát stále ty novější, novější a lepší, lepší, díky čemuž potom můžeme mít na kole či koloběžce ten nejnovější a aktuální produkt. Takhle to je teda ještě vidět, to pípání je fakt strašný. Já moc děkuju Uniqlutechu za to, že mi je poslal vlastně jako dárek a přišlo mi líto, abych se jen tak jako namontoval a ani o tom natočil video, takže díky moc. Vám moc děkuju za sledování tady toho videa. Hoďte mi do komentáře, co na ně říkáte. No tož a zase příště. Čau.